Je krátce po 12. hodině a pražští zastupitelé už nezasedají. Nebyl totiž schválen program jednání. Ten se měl věnovat například budoucnosti Libeňského mostu. Zastupitelé se přeli o tom, kdy má být bod Libeňský most zařazen na program. Potom, co většina zastupitelů podpořila tento bod zařadit jako první na začátek jednání a ne na původní 17. hodinu, se začaly dít věci. Program nebyl odhlasován a tím pádem zastupitelstvo nemá o čem jednat. 30 pro, 3 proti. Zvážím svolat zastupitelstvo v velice krátkém termínu. Ještě než se totiž hlasovalo o programu, chtěl si vzít slovo zastupitel s přednostním právem poslance Jan Čižinský, což vyvolalo rozpory. Ten program, jaký bohužel schválila většina zastupitelstva, tak byl zcela arrogantní k občanům. Vlastně porušil tu dohodu ze včerejška, že na 17. hodinu bude zařazeno to téma, které je tady ve vzduchu, ten Libeňský most. Pan Čižinský, jestli jste viděli, chtěl předtím, než se schvaloval program, přišel tam s knihami a chtěl číst knihy tak dlouho, než přijdou ostatní jeho aktivisté, aby tady na zastupitelstvu říkali svoje názory. Je to naprosto legitimní, aby občané přišli na zastupitelstvo, ale vůbec není v pořádku a je to naprosto nehorázný způsob, jaké pan Čižinský používá. Libeňský most se měl projednat, trojkoalice to hájí a nechce ho projednat a neschválí se kvůli tomu program, nerozumím tomu. Záměrem pana poslance Čižinského bylo realizovat vlastní one man show. Zneužíváte. To, že jste poslanec, neznamená, že budete arrogantně zneužívat tady tohle fóra. My jsme navrhovali, aby Libeňský most byl jako důležitý bod projednáván hned jako první bod programu. To se panu poslanci nelíbilo, neboť již měl se svými příznivci dohodnutý konkrétní čas. Situace, která se odehrála na zastupitelstvu hlavního města, znepokojila i starosty městských částí. Speciálně pan Čižinský podle mě naprosto dehonestoval paní primátorku a přestože jednací řád, tak i on jako poslanec by měl vystupovat a měl by se tak chovat a neměl by si tady stavět prostě nad někoho dalšího. Myslím si, že to, že se dneska neschválil program, má dopad nejenom na občany, ale právě na ty městské části. To vše by nakonec mohlo mít i fatální vliv na fungování vládnoucí koalice. Je evidentně z toho vidět, že ta koalice je už nefunkční, minimálně bych řekl neefektivní. Nové jednání zastupitelstva by mohlo být nejdříve týden potom, co ho svolá primátorka. Mohlo by se tak odehrát na začátku května. Lukáš Kubat, Televize Praha.